Je to zvláštní věc. Často říkáme, že toužíme po čistotě. A pak děláme rozhodnutí, která ji sabotují. Zkuste si představit, že znáte někoho, kdo chce zhodit pár kil. A tento člověk ví, že pokaždé, když projde kolem cukrárny, tak si v ní něco koupí a že toto jeho rozhodnutí nabourává jeho dobré předsevzetí zhubnout. A přesně tento příklad nám může posloužit k tomu, abychom pochopili tu otázku. Je rozumné spolu bydlet před svatbou, pokud chceme zachovat předmanželskou čistotu? Důvod je, proč spolu chceme bydlet. A také to, že spolu bydlíme, nám pomáhá nebo nepomáhá zachovat čistotu. Pokud víme, že přibližně milion párů před námi, právě proto, že spolu bydleli před svatbou, porušili i svoje dobré předsevzetí, nechat si sex až do svatby. Pokud toto všechno víme, proč to zkoušíme znova? Je toto naše rozhodnutí rozumné? To, co děláme a proto se rozhodujeme, může totiž sabotovat naše dobré rozhodnutí. A také, když bydlíte spolu, jaký příklad tím dáváte ostatním mladým lidem, kteří chtějí zachovat čistotu? Kdo z nich si bude myslet, že tu čistotu vy opravdu zachováváte? Každý si bude myslet, že spolu žijete intimně. Je těžké jim to vymluvit. Lidé, kteří spolu bydlí, od nich se očekává a o nich si lidé myslí, že spolu intimně žijí. Víte, až jednou večer, šťastní a unavení, spolu skončíte v posteli, pravděpodobně nikdo ve vesmíru nebude překvapený, protože všechno jste si proto dokonale připravili. A co z toho plyne? Pokud chcete jiný výsledek, musíte dělat jiná rozhodnutí.